Já jsem ale chvíli. Jo. Dívána ten. Mně se líbí, že nemáme elektry, ale tak tomu to je jedno. To nepotřebujem. To dáme i bez toho, co jsme na půlce, kdy jsme používali jako elektřinu. My jsme správní domorodci bez elektřiny. No, elektřina, neznám to. Elektřina. Vojto? Hej, ale to nebylo všechno, já jsem vlastně řekl něco víc. No a celá tahle zpráva je jakoby o... Že se tomhle... Můžu se zeptat? Já nevím. To ti neprošlo. Já- To ti neprojde. Jak mu to vyšlo? Abych si psa... Ne jednoho. Radši čtyři. Zežral bych to. Jak bych to žral. Bet shall be half, potom bych si řekl mňau. Ty bych byl kočka. Nesežral by mě, to si myslím, však to je... Konzula nechcem. Dios Padre Todopoderoso, creador de todo el de la tierra, creo en Jesús Nechcem Cristo, konzula, Dios, nechcem konzula. Teďka jsem vzal a požehnal jsem nás, takže to vyhrajem, jo? Jméno Otce, Syna i Ducha Svatého. Ty byl samé požehnání. Amen. Pozdravte normálně. Hello! Kusa boys! Jste kokotí! Garage, watch out, garage. Wait, no, play them. Don't rush it. Ne. Co děláte píč? To je idiot, on... Ty máš štěstí! Tak kvůli toho si dneska byl. Já se dýchám smutně. Já si vyhoním to druhý. Wake jeden, drone phone. Máš před tebou, u tebe mrtvoly. Je legenda. A Země česká. Domů. Země česká. Kubo, zvedni mě. Vedí mě Kubu. Jo, Kubo. Zvedám tě, Franko. Dobré, díky, Kubo. Tak pojďme. Já jsem to Protonik. Na Tatrou se blízká Tříska roubená je stroma. Já to neumím. Ne, ale porci, můžete to zremixovat, když to neumíte. Na Tatrou se blízká, on tu hlavou tříská, sotva pletu nohama. Nohama. Minko, teďka není Ne, nejlepší mámo, čas. ty vypadí, běž pryč. Pojď pryč, stan. Odíď z tohoto světa. Ne, držte Hej, No, vypadí, ne. spadíčko! Teďka nemůžu. A ty nemůžeš furt, tak ho zastřela pojď. Řekni, hej, prosím, na koleno, ať jde pryč. Ježišmarja, Call of Duty. Maty. Střelím jednou a jdu, ne? Maty, To měl zabít, ne? Maty, prosím, To jak jsem já, koleno. to mě nemůže zabít. Maty to zabít nemůžu. Maty ho střelil, no, to je jednou. Proč bys to dělal? Nemůžu. Z vlastního jedinku. Může se zeptat. Maybreak v garáži, Maybreak má málo. Tvoje máma ti dává nějaký doping, ne? Pěkně. Nanosekunda. Mami! Jak hodil po něm jako... Hodil po něm jako rumba kouli, vole, a pičo. Asi zemřel. Ješko, to dáš, jaký Nanosekunda? Nanosekunda.
Počkej, můžu říct, že jsi to v životě neslyšel. Ne. Ježíšmarja. Já negradu. Dobře, dík za info, objasnil si mi to. Je to 3-2 a máme už 2 minuty a 50 Ještě já vám ještě řeknu, co dělají ty čempové, abyste se nedivili, že nějaká trapa na schodech. Počkej. Takže, začnem prostě. Kde je ten smrt, kde je? Co děláš? Maty, pomstil jsem tě, neboj se. Mě je na bludí. Ten sled, jak zemřel a spadl, tak to vypadá, když jsem... Za 7 horami. Za debatero řekami a debatero horami. Leží krajiny bestí, jak z reklamy. Tam fajná pšena. No třeba Ace, pak bych na to sere. Za co, pane bože, za co? Trestuješ tento proský lid. Za co, pane bože, za co? Nechal z nás se napálit. A za... Bomb diffuser in place. Diffuser protect the bomb. Disable the diffuser. Good job. Oh fuck. Bomb was defused. Op 4 win. Mission successful. Ty si vemeš Černocha pirata prostě. Tak Super, vole. Aby Černocha pirata nejdeš, no. V životě jsem nechtěl nic lepšího, vole. nějaká čepka drbnutá, vole, kopeček zelí, to vypadá. To má jak ty žijí, jak se tomu říká. Bekovka. Já jsem nejvyšší v místnosti, borci. Co meleš? Já jsem nejvyšší jak Travis Scott. Jsi možná tak největší pičus. Zone to locate a bomb. Takže tobě se zdal sen, vole, jak jsme spolu jako jebali, nebo co, jo? Ano, ano. Vojci To je mě vyjedeš, nemůže že hovorit. přemýšlíš, vole. Já na ty právě vůbec nepřemýšlím, ale prostě jsem se vydal. Já ti říkám, že jsi nadržený, vole. Ale jsem, že... nebo ten